Vážení přátelé a diváci, vítejte v dnešním díle ochutnávky mrtvol, puchu, smradu a střev. Vítám vás v průchodu za Summoning Necromancera, jak jinak nemůžete čekat ode mě nic jiného, když jsme pár dní zpátky viděli průchod prvního aktu, tak nemůže přijít teďka nic jiného než průchod aktu druhého. Jak jste viděli, tak závěrečný boss v podobě teda Andariel je možná vlastně ve výsledku trošičku problém, i když je pravda, že je jenom dočasnej. A hlavně na ten normál je to daný tím, že těch jako dobrých vlastností a předmětů fakt jako nemám na zbyt, takže tam by člověk asi neočekával úplně nějaký zázraky. Každopádně jsem to nakonec dal přes Iron Maiden. Kdo nevíte, Iron Maiden je prokletí, který vlastně způsobuje, že ten nepřítel se v podstatě o ty vaše creepy zabije. Takzvaný creepy, creepy se tomu tak říká schválně. Takže kdybych tohle slovíčko někdy zmiňoval, creepy, tak, nebo minioni, tak jsou to ty kostlivci a golem, kdybyste náhodou čistě nevěděli. Tak, a já jsem si tu teda nechal pro mercenaryho, jsem se mu snažil koupit tady brandyštok, ale brandyštok mu jaksi úplně nevonila, protože je to příliš dexterity, ale to se za chviličku změní, takže doufejme, že to bude OK. A jdeme postupně na to, takže ten základ, a už jsem to vysvětloval vlastně, vždycky když začnete hru, tak máte možnosti v podstatě dvě, buď si nafarmit ty kostry někde jinde, anebo zkrátka spolíhat na toho svého mercenaryho a golema a nalákat je někam takhle bokem. A tam hodím radši i takhle a postupně potom začnete vlastně vyvolávat ty kostry. Tak, 5 koster a we are good to go, takže ta teď už vlastně jenom kontinuálně vyvolává ty kostry podle toho, jak budou umírat. Jestli teda budou umírat samozřejmě. A házet to prokletí na ty nepřátelé. Bohužel teda tady nějak funguje úplně, ale to nevadí. Možná jo, on je posest. Ne, tak to byla chybka. Jerry, dobrá, stane se. Nevadí. Takže teďka jde hlavně o to, aby chvilku vydržel i ten merk. Bez předmětů, než mu něco zajímavého dám. Takže tady ten průchod zatím bude maličko pomalejší, než získám vlastně další úrovně. Tohle je asi jeden z těch problémů, který tady summoning necro vlastně má. A to je vlastně ta pozice těch kostlivců, respektive těch summonů obecně. Stejný problém má i druid, protože tady bohužel funguje pathfinding takovým způsobem, že skutečně záleží na tom, kde přesně s těma summonama jste, takže jedinou věcí, jak to lze udělat, je třeba proběhnout takhle nějak dál, donutit ty summony takhle to jakoby přeběhnout a pak se s nima třeba kousíček vrátit, pokud můžete. Pokud nemůžete, tak to musíte udělat tak, že si koupíte hulku teleportu. A uděláte to vlastně přes ten klasický teleport. Ale to je jeden z mála problémů. A největší je teďka právě docela jako paradoxně, tak je největší na normál, protože na normál se k tomu teleportu nedostanete. Hulku teleportu vám začnou prodávat až od třetího aktu. A tam musíte mít ještě level 19, tuším minimálně. 19 nebo 20, teď si nejsem jistý. Zkrátka musíte mít ještě nějaký minimální level. Ale ten level tady problém není. Ten problém skutečný je tady v tom požadavku, to, že to je třetí akt, do kterého se teprve dostaneme. Takže to je vlastně ta potíž. Tak
14, no mi stojí jeden kostlivec, já jsem se tak jenom podíval, kolik mě pak bude stát právě to vyvolání těch kostlivců, až začnou nějak víc umírat. A uvidíme teda tu kvalitu, no. Přemýšlím nad tím, jestli investovat teďka do té mastery, protože tam je dva damage, bude hodně záležet na tom, jak dlouho mi bude trvat. Jak dlouho mi bude trvat vlastně nazbírat dalšího kostlivce. Abych jich mohl mít 6. To se pak musím schválně podívat. Zkusíme to na další úrovni, která přišla teď. Samozřejmě životy a asi skeleton damage plus 4, to je docela znatelný rozdíl. A tady damage plus 49%. To je otázka, kolik jim to přidá, protože 5 skeletonů tam zůstane. Ale je pravda, že tady se přidá monster damage plus 10%, no tak. Tady teď asi nemá smysl do ničeho dávat. 10 životů navíc, já to zkusím. A uvidíme. Aspoň tenhle jeden level a na tam dalším levelu, protože tady nějaký znatelný rozdíl ještě bude. Ale na tom dalším levelu už bych se pak skutečně rozhodoval mezi skeleton mastery a summon skeleton, nebo případně teda ještě golem mastery, protože toho golema potřebuji vylepšit taky, aby trochu líp tankoval. No, tady to bude proti Radamentovi asi zajímavý. Tak teď potřebuji hlavně, aby on získal level. 14. level, což by mělo jít. Tak jak vidíte, zase hodíme se do klidu. Není moc kam spěchat. Samozřejmě tím, že zatím ty kostlivci nemají až tak velký damage, tak to chviličku potrvá, ale potom s Etlichem to bude hnedka lepší. A to, proč se rozhodnu vlastně teďka na tomhletom levelu, jestli investuju do summoning kostlivců, nebo do Golem Mastery, nebo Summoning Mastery, je ten, že na 15. úrovni získám Eye of Etlich. Amulet, který mi přidá plus 1 to all skills. A podle toho právě uvidím, jestli mi přidá ten jeden skill, jestli mi přidá toho jednoho kostlivce navíc nebo ne, abych měl těch kostlivců 6. To už by pak mohl být trochu rozdíl. Tak, ve chvíli, kdy začnou padat i takhle lahvičky na manu, tak určitě doporučuji nešetřit těm prokletím. Protože jak tam není žádná prodleva a není to v podstatě vůbec drahý kouzlo, stojí jenom pár many, tak ho můžete takhle spamovat. Což je ještě jako docela na tom začátku fakt důležitý. Tak. No, tady to vidíte vlastně, že já to tam hodím po vícero, takže tu areu vlastně, kterou to nemá, to kouzlo, tak já doháním tím množstvím těch kouzel. Že to jako maličko víc many stojí, ale mě to zatím moc netrápí, protože mana se mi doplňuje, aspoň teda v tuhle chvíli se mi doplňuje z té šrajny. A bude zajímavý teďka teda sledovat tohle. Ne? Tak se nešlem možná. Viděl. Takhle.
Takhle, aby se zabil. OK, takže zase asi stejný postup. To, že zvolen byl ten nakonec ten správný postup přes a zase Iron Maiden. Já z nějakého důvodu Radament není schopný teda, počkej, tak to uděláme takhle. Radament není z nějakého důvodu schopný zabít toho kostlivce. To je docela zajímavé. Zabije to ty mý kostlivce nebo ne? Jsem se trošku obával. Tak, tenhle, tady zbavit se nějakých věcí. Malých lahviček se zbavíme takhle jednoduše, bychom si pak mohli nazbírat ty lepší. Takže jsme si udělali tím pádem jednoduše prostor. Tak, tada, scale mail, oh, výborně, scale mail. Dobře no, tak jo. Nemůžu já, může on. Tak, no a samozřejmě Horadric Scroll, nějaký blbosti, Chain Boots možná vezmu. Nemám kam, sakryš, nevadí. Tak, hnedka jsme si vyšetřili místo, Chain Boots. Identify, šup, prohodit. Nemá to nějaký větší význam. Normálně teďka na ten jeden level. Ještě počká. Vlastně ani nepotřebuju level. Protože jsem měl ten Book of Skill, takže to je docela vlastně zajímavý. Že se podívám teď na to, jestli potřebuju tenhle jeden level nebo ne. Nepotřebuju. Respektive, abych měl víc skeletonů, tak bych potřeboval ještě další. No. Skeleton Slife mají dvojnásobek životu, to je právě ten jeden level teďka udělá docela dost. Tady asi nechci fakt vůbec nic. A takže jeden level bych dal teďka Skeleton Mastery. I když vlastně možná jsem nemusel, když budu mít teďka Etlich, no. Já si ho sem strčím takhle do inventáře, abych na něj pak nezapomněl, když pojem venku z města, tak přeci jenom by se mi mohlo stát, že na to zapomenu. Tak a vyhodíme si toto. A tady jsem chtěl ještě, že on by ten level měl taky brzo dostat. Má 44 dexterita, ale to je 2 levely. No, tak to uděláme asi radši jinak. Podívám se, ježišmarja. Dobře, tak to vyměním tady za trident, aspoň nějakou chvíli, pak se mu najde něco lepšího. To je mimochodem novinka, mám pocit, že spíry používat dřív nemohl, mám pocit jenom pole arm. Jako halapartny, takže to si myslím, že je rozdíl teďka, ale... Třeba se pletu, když tak mě opravte do komentářů a jak vidíte, tak mám další řádek vlastně v opasku. No. Takže o důvod, nebo o způsob víc, jak si tady manažovat nepřátelé. Tak, no, takže ten první problém velký vlastně nastane v Maggot Lair. A moc jsem o tom nemluvil, ale ve chvíli, kdy jsem začal vlastně mluvit o problémech s pathfindingem, tak to asi všem bylo víceméně jasný. Protože ten problém je způsobený tím, jak oni tam stojí prostě jakoby v řadě za sebou v tom tunelu. To znamená, že si pak vlastně nemůžou vzájemně jakoby pomoct tím damagem.
a překáží si. Takže vlastně pak to dělá, pak to ve výsledku dělá to, že se máte na co těšit Magotler, když si vykouzlíte ty kostlivce. Jo. Je super, že můžete použít Unsummon a můžete spolíhat na toho Mercenaryho, který má mnohem větší damage než kostlivec. Takže to lze vlastně trošičku jakoby obejít tím, že vlastně se zbavíte těch summonů a necháte tam pracovat jenom toho Mercenaryho a nějak to prostě jako protrpíte, řekněme, no, na ten konec toho Magotler. A potom na Nightmare už je to v pohodě, na Nightmare si koupíte hulku teleportu a už to prostě přeteleportujete. A nemusíte se tam nějak dlouze zdržovat. Tak, ten jeden level do toho prokletí je hnedka znát, že se mi podařilo hodit to prokletí na víc jednotek, takže možná by se dalo i přemýšlet nad tím dát tam aspoň ještě jeden level kvůli tomu rádiusu. Tak to i vidíte, že teďka se mi podařilo trefit všechny čtyři, že jsem tím ušetřil docela dost i many. To vůbec není blbej nápad. Že teďka jeden level, Grand Charm, děkuji, takže teďka jeden level půjde do asi teda do toho prokletí a pak jeden level do toho Amplify Damage a pak bychom měli být v pohodě. A pak by šlo teda o to vymaxovat ty kostlivce. Že ten postup není nějak výrazně složitý u toho stavění toho buildu a je hlavně fajn, že si se základním skillem můžete vystačit poměrně dlouho. Samozřejmě na nějaký problémy tady narazíme postupně, ale Není toho naštěstí zas až tolik. Antidotku si vezmu, protože přece jenom 9 rezistů. Tak, super. Oni to teď budou tankovat už dobře, protože se používá i ta jeho aura. Jak vidíte, tak on se vlastně do akce moc nedostává. A ten mercenary s tou aurou je tady důležitý především právě z toho důvodu, že má na sobě tu auru, která pomáhá a posiluje ty creepy. Takže není to o tom, že by člověk toho mercenaryho bral standardně kvůli tomu, aby za vás jakoby bojoval. Což je s těma ostatníma postavama takový běžný standard. No, asi má nějaký level. Ale je to hlavně kvůli tomu, že posiluje právě ty creepy vaše. Takže to je docela taková zvláštní mechanika a tím se vlastně ten summoning necromant strašně moc odlišuje od zbytku těch postav. Pojďme i lahvičku, že vím, že si ji tady vezmu. Tak. Takže pohodička. Házíme kletbu. A chill. No, já si pohlídám vlastně jenom ten svůj pohyb. To jim pomůžu. A dám to teda do síly, abych pak mohl nosit lepší brnění. Už přece jenom nacházíme i lepší brnění, takže bude potřeba investovat do síly. Do té síly bude potřeba investovat si myslím docela dost ve výsledku, protože nebudu mít, aspoň na začátku, teda nemáte moc šanci nazbírat předměty, které by vám pasivně přidávaly hodně síly a spousta těch předmětů vlastně včetně těch setů, tak potřebujou dost síly.
že abyste se k tomu se to hlavně propracovali, tak potřebujete sílu. Pak postupně, jak najdete třeba časem lepší itemy, tak vlastně můžete zresetovat postavu díky átmě a do té síly potom investovat míň. To je velká výhoda právě toho resetování té postavy. Asi jsem si měl vzít radši tu kletbu, ale tady to vlastně bude jedno v Maggot Lair, takže who cares. Já se to tady teďka snažím právě docela poctivě jakhle proběhnout, dokud tu jsou monstra, který nejsou tak složitý na to je zabít. A je z toho všeho právě docela slušný počet zkušeností. A až potom později právě přijde na řadu to, že to tam budu muset někde probíhat. Případně tady v House of the Dead to nebude třeba úplně tak příjemný. Uvidíme. Ten týky dva špalíky. To je super, že si nemusím chodit úplně dopředu. Hlavní je teda dostat ty creepy, dostat směrem k těm oživovačům, pak jsme v pohodě. Tak. Krypky. Takže pokud se musíte spolíhat na umělou inteligenci, tak to nikdy to není úplně dokonalý, řekněme. Ale je to spíš o trpělivosti. Spousta hráčů potom trpí takovou utkvělou představu, že tohle je prostě rychlej build. On většinou rychlej samozřejmě bejvá, co se týče klírování těch monster. Ale je to spíš o tom pocitu, který máte, takže ta rychlost vlastně toho gameplaye je uměrná těm nepřátelům, ne tomu, jak se snažíte vy sami. Jo, takže tam právě musíte mít na paměti, že prostě zkrátka jednoduše ne vždycky to jde úplně rychle, protože prostě je tam blbě načtená mapa, prostě cokoliv. A pak to chvilku díl trvá, ale pořád se musíte uvědomit, že jste safety, bezpečí, zádu, pěkně, jenom sledujete, co se tady děje. Hlídáte si, abyste samozřejmě nezemřeli. Au. Pojďte někdo do něj. Tak, čuk. Easy money. No, takže hodně záleží právě na tom, jakým způsobem manažujete ten váš pohyb. Já samozřejmě, když můžu, mě to nic nestojí, ta jedna lahvička je v pohodě. Chip topas si docela rád vezmu. No, hurá. Nemám rád sarkofágy. Ono k tomu vlastně ani teďka při tom levelování té postavy není moc co říkat. Nějak to víc komentovat. To je po hodně dlouhý době, co jsem taky jednou našel waypoint. Zrovna tady na tom místě. Takže lol. Takže se hodíme do klidu. Tak.
Tak, ty Huntressové jsou v pohodě, toho bych se úplně nebál. Vezmu si samozřejmě i ten skill, ten pomůže. Skill Shrine zrovna za začátek Summon Necra je docela důležitá věc. Bo velmi nápomocná věc, spíš bych měl si dodat. Protože vám to přidá ty důležitý bonusy, jako je počet kostlivců, který můžete mít. Area, která, na kterou kouzlíte ty prokletí nebo ty kletby obecně. Takže v tomhletom fakt jako dost zásadní. Pokud na to narazíte, tak tu šrajnu sebrat. Tak, tady samozřejmě zase nějaký sarkofágy. Pohodička. Nikdo. No a vlastně ten ultimátní gól je otázka, no, co přes co to zkoušet uhrát. Tady je zase zádrhel trošičku. Tomu zkusím pomoct teda já. Tak, aby je to neoživovalo. Akorát tak blbý, že tady po mně hází ten spírket, no. To je jediný. Jsem trochu propracovali, tak to trvalo. No. Už jsem sem tady samozřejmě jít nemusel, jako jo, ale když už tam člověk je, tak máte takovou tu tendenci tam odsud neodcházet, no. Oni se snaží oživovat, tak je právě dobrý, že já můžu využít třeba i tohle, že prostě na ně takhle naběhnu solo, můžu do nich a můžu normálně do nich i sekat. Takže nic vám nebrání v tom svým minionům i občas trošičku pomoct. Záleží na té pozici, abyste se tam prosekali, tak to občas prostě je trochu výzva, přiznávám. Někdy taky ne. Tak, longstavka. Tak to protlačíme, tak. No a pomaličku, polehoučku se dostáváme do třetího levelu. Tak a já je vlastně zase můžu je nechat pracovat. Můžu se pokoušet prostě na blízko uplácet toho Hollow One. Některýho teda z nich. No, tak se. Ještě jedno. Tak, výborně. Že oni než to uplácají, tak jim to prostě chviličku trvá. Takže já potřebuju ten čas získat, abych mohl jít dál. Tak, Heavy Glass se samozřejmě vyměníme. Pak nic zajímavého asi není. Tak, výborně, má level. A to se vyplatí.
Jak vidíte, tak i ty kostlivci tady na normál jsou poměrně silný v tom, že i dlouho vydržejí. To je docela takový jako příjemný zjištění, že neumírají tak často. Toho se vždycky každý summoning nekromant bojí, že vlastně ty jeho kostlivci budou umírat až příliš rychle. A mně se tady musí podařit se propracovat nějak dovnitř právě. A ve chvíli, kdy on se soustředí na to oživování, tak ho něj takhle plácnu a může se soustředit na jiné věci. Takže i tady se to dá řešit. Samozřejmě trochu obava na začátku byla v tom, jestli ty Hollow One, nebo ty obecně healeři, co tam jsou jejich, tak vlastně jestli budu schopen nějak zabít, když to přesně se takhle třeba zaseknu uprostřed dveří. Tak vidíte, že to jde. Navíc na normál mi stačí ten obyčejný útok, takže jsem schopný těm svým minionům takhle pomoct. Tak. Trošku. Tak, jdeme dál. No samozřejmě čím víc předmětů zajímavějších najdu, tak tím snazší to s těma kostlivcema budu mít. A to tady potřebuji nějak proběhnout. Tady jsou tři na poměrně malém prostoru, takže oni to stíhají oživovat ty svý kostlivce. Takže tady je to teďka závod vlastně o to, kdo je lepší summoner. Samozřejmě, že já, kdo jiný. A zaměstnal jsem tohoto jednoho na tak dlouho, že to tam stihli uplácat. Tak. Tudíž dobré. Pokud ještě můžete a nevystavujete se tím nějak zbytečně velkýmu riziku, pokud takhle chodíte do místností, tak ještě vlastně můžete udělat takový trochu trik, že z té místnosti proběhnete co nejrychleji dál dovnitř. A může se vám občas podařit, že tím vlastně ven z té místnosti dostanete i některý ty svý samony. A díky tomu vlastně pak vám pomůžou. Takhle když se zaseknou mezi dveřma a nejsou schopný vlastně toho nepřítele tam zabít, tak máte trochu problém. Trošku došly lahvičky jaksi. Jo, ale někdy to prostě nejde, protože hnedka za těma dveřma prostě ten nepřítel na vás čeká. To se občas stane. Ještě můžete mít trošičku vlastně štěstí, když jste hodně rychlí v tom pohybu. Tak se vám může stát to, že ty creepy se vlastně na tu vaši pozici teleportujou dovnitř do té místnosti, když to přeběhnete jakoby. Ale určitě se na to nedá nějak moc spolíhat. Můžeme vyhodit. A new skill si dám teda Amplify Damage. Abych ušetřil vlastně tu areu. Nevím teda úplně přesně, jak je to, co se týče co se týče many, jestli se ten skill zdražuje nebo ne. Přiznám, že teďka nevím. Šlo jenom o to zbavit se toho nejhoršího a teď už to ti kostlivci zvládnou úplně v pohodě. Healingy, nějaký prstýnek. Stejně to ještě povyhážu. Moc dobře víte proč. Tada, výborně. Tak, to nejdůležitější máme. To je kostka. Že
si tady na ním uděláme místo, standardně. Dám si pěkně dovnitř rajůvky. A zpátky charm. Tady máme někde klíč. Můžeme vyhodit. Tak, trošičku to tady zmanagovat ten prostor. A zbytek uděláme potom ve městě. Tak. No, easy. Tak super je, když už tady jste, tak se postupně dívat, jak se sem vracíte za tou farou, tak si postupně pohlídat. No, to kvůli extra gold monsters brát úplně nebudu. Weaken a Skeleton Mastery. Skeleton Mastery by byla fajn, ale asi mě to nějak zásadně nezachrání. Faster caster, maximum stamina. Dobrá. Tady asi nic moc zajímavého pro mě, všechno můžu prodat. No a rázem to tady vypadá mnohem lépe. A když už se sem vracíte za tou farou, tak určitě si pohlídat, jestli tady nemá štíty se třema soketama, protože tady odsud vlastně už od druhého aktu prodává fara štíty, které můžou v sobě mít tři sokety. Tak já mu dám už konečně teda asi 21, když já fakt nucený nějak nejsem. Takže abyste pak mohli vlastně jednoduše postavit Ancient Pledge, tak si prostě jenom hlídáte tohleto. Tak a já tady vidím, že právě ty síly to chce docela dost. Tady na 20. levelu vidíte, že to bude chtít 80 síly, což je opravdu hodně. Ale půjde to, nebojte se. Tady teďka level 18, 2 levely, dobrá. 18 a 17 stealth, ok, 51 síla, to bude akorát, takže to v cajku, můžeme pokračovat dál. Lahvičky zatím asi nic, peníze taky vyhazovat asi nějak nebudu. A jdeme směrem na Far Oasis, ne tady ne, Dry Hills, jdeme směrem na Far Oasis, což by mělo být asi tímto směrem, najít schody a někde bude průchod dolů. Uvidíme, tam nahoře to právě nebylo. Když se podíváte na tu mapu, tak lávičky by bylo dobrý si brát. Ale může to ještě vlastně být tady. Tak, samozřejmě váš největší nepřítel je stamina. Není. A, výborně. Tak jsme nemuseli do nižšího. Ne, to vypadalo jako průchod do další lokace a ono to tak není. My bad. Ale pořád se to ještě může stát. Tak ne. No dobře, no, tak jsem si myslel, že je tady průchod do Far Oasis a není, no. Musíme do schodů. Teda v tomhle případě spíš ze schodů. Běhnout to tady poctivě. Ach, bože, zrovna to musí být až na tom začátku. Ale to je prostě zákon schválnosti. Prostě Murphyho zákony v Diablo 2 platí velmi, ale velmi kvalitně. Kolik je to areá? 3,3, tak chce aspoň 4 jardy. 3 jardové to ještě není úplně tolik, jako už to trefí jednoduše dvě ty monstra u sebe. To je pravda, už to netrefí jenom jedno, ale pořád to není takový, že byste jich trefili opravdu víc. Ještě to není úplně areá, řekněme, takže si bude potřeba do toho pak investovat ještě víc bodíků, ale
Otázka, jestli se mi chce, já teďka chci maxovat skutečně ty kostlivce. Přemýšlím, jestli na těch dalších levelech je něco, co tady budu skutečně nějak chtít. Life tap nějak úplně nepotřebuju, když je pravda, že tím vlastně můžete trochu léčit ty svý creepy. A nebo konec konců i svýho mercenaryho. Ale to potřebuju a taky se potřebuju postupně dostat ke Corpse Explosion. Což bych asi už možná měl i investovat, přece jenom si myslím, že je na to pomalu čas. Protože je to další dva levely, 16, 17, takže 17, 18, nebudu mít stealth. Na 18 asi jo, asi teďka teda dám, teď dám teda zoubky. A na dalším levelu potom bych si vzal Corpse Explosion, což bude vlastně takový dodatečný zdroj toho damage, který mám. Nebo budu mít. Tak, nabrat lahvičky, jak vidíte, není problém. To je právě ten důvod, proč jsem ve městě ty lahvičky nekupoval, protože vím, že tady postupně vypadají. A super je, že jsme zatím nepotkali teda skaraby. Oni tady asi pravděpodobně budou, ta pravděpodobnost je fakt velká. Ale jsem rád, že jsem je zatím nepotkal. Ten důvod je, že ty charged bolty od těch skarabů čistí ty vaše creepy docela poctivě. Takže to je hrozně nepříjemný. Musíte utrácet dost money, jakoby additional, dodatečný money právě na to, abyste se s tím vypořádávali, takže to je trochu nepříjemný. Tady teda už vidíte nějaký skaraby. A dokud tam vlastně takhle v úzovkách utrácíte jenom ty svoje creepy, tak je to pořád ještě pohoda. Ve chvíli, kdy tam potom zemře ten váš merk, tak je to mnohem horší. Tak já se tady vykouzlím s dovolením dalšího. Jo, takže naštěstí nemá ten Charged Bolt zatím tak velký damage, aby to čistilo těch kostlivců víc najednou. To potom na ty vyšší obtížnosti se vám může snadno stát, když jste hodně podlevlovaný, že ty charged bolty mají hodně velký damage a opravdu vám to dokáže zabít těch kostlivců víc najednou. Což je potom strašně nepříjemný. Tak, kdyby to takhle bylo snadný i v Magotlair. Bohužel to ale ten případ úplně nebude. Stamina samozřejmě, to jsem možná mohl koupit nějaký stamina lahvičky, ale je pravda, že jsem úplně nevěděl, jestli tady budu muset někde nějak probíhat větší lokaci nebo ne. Kdybych tady našel teďka waypoint, tak stamina výborně, já o ní mluvím a stamina na cestě. Tak tady schody, potom možná později, já fakt potřebuju to tady proběhnout, najít si asi radši i waypoint. Stejně se tam pak budu portovat vlastně do města a z města, no vidíte to, a z města vlastně směrem zase zpátky sem, abych pak mohl pokračovat na Lost City. No, takže je to skutečně někde dole. Takže to uděláme jednoduše. A to je, že si uděláme tam portál tady. Najdeme si waypoint. A uděláme to standardně přes waypoint, takový, jak se to dělá třeba na začátku s Evil Den. Že vlastně první co, tak si u Evil Den hodíte teleport. Abyste se tam potom mohli naportovat města zpátky. Pohoda. Samozřejmě mohli byste používat i jiný sety, pokud máte třeba Cygny, tak můžete vlastně používat i Cygny, taky vůbec nejsou špatný.
Můžete použít vlastně celý kompletní set, pokud ho máte. Že tam má přidá docela dost vlastností. Určitě to není špatně. Dá se doporučit, hlavně ho můžete používat, jestli se nepletu, tak od 6. úrovně, kterou nazbíráte poměrně snadno a rychle. Takže určitě jedno z takových doporučení, pokud váháte nebo přemýšlíte nad tím, jaký předměty a máte ty sety, tak určitě ten základní Cygny nejsou vůbec špatný. Sami jste to viděli v tom průchodu za Fire Druida, že Cygny jsou set, který vlastně vám leckdy vystačí po celou hru. Já jsem se Cygnama prošel s Fire Druidem vlastně celou hru, takže asi to je docela takový, bych řekl, vše vypovídající. A to jsem ten set na sobě neměl celý. Samozřejmě je to kvůli tomu, že ty ostatní předměty mi přidávaly mnohem zajímavější bonusy než celý kompletní Cygnus set, takže to je ten důvod hlavní, ale i tak ty bonusy byly příjemný. A je jenom otázka vlastně, z jakého úhlu pohledu na tenhle ten fakt koukáte, protože samozřejmě můžete na to hledět i z toho úhlu pohledu, že je vlastně ve výsledku smutný, že jsem nenašel teda v tom případě nic lepšího. Nic lepšího, čím bych ty Cygny nahradil. I takhle se na to dá koukat. Proč ne? Když on furt nemá tu dexteritu. To je trouba. Protože čeká na mě s těma levlama, no. On by možná i rád farmil a měl levely, ale on čeká asi na mě s levlem. Tak to soráč, no, ale ještě musíš vydržet pár levelů. Tak. Trik se špečatým kloboukem. Šup. No a teď teda přijde to peklo. Je to tady nebo ne? No, tady byste to mohli právě číznout, že vidíte tady na mapě vlastně ten kousíček, ale já tady vidím large urna. To asi pravděpodobně nebude vstup do dalšího levelu. A tady je to nepříjemný, no, že vždycky vlastně vepředu budete mít jenom toho jednoho kostlivce. Takže já to udělám tak, že unsummon. A nevím, kolik má golem. Nevím, kolik má golem damage. Malej, 2 až 6, takže unsummon. Tak a budu spolíhat na toho Gulzara. Tak. Je to trochu nevšední vlastně postup, ale je to jediný nebo jeden z mála postupů, který lze vlastně použít. A samozřejmě s tím, že pokud jsem vepředu čistě jenom já, tak můžu útočit normálně taky. On ten damage, když máte nějakou slušnou zbraň na blízko s elementálním damagem, tak normálně využijete a u toho mercenaryho je super to, že on jak si stoupne vlastně za vás s tou píkou, tak je schopný ten damage rozdat přes vás. Že to vám dost pomůže právě. Pokud nechcete, tak to takhle nemusíte tankovat. To je právě to, že tam můžete poslat toho mercenaryho, který se o to postará, vy jste vzadu. Takže stojí to lahvičky akorát, musíte prostě investovat do lahviček. Musíte být dost trpělivý s tou umělou inteligencí, ale pokud to tak uděláte, tak jste tady docela v pohodě. Tak to teda čumím. To by pomohlo hlavně i mně možná. 3 až 15, no. Tak. Řešeno. Jo, takže jak jsem říkal, ta rychlost té hry vlastně netkví ve vás, netkví vlastně v tom, jaký máte předměty.
a jaký máte konkrétně ten build, ale tkví v tom, jaký nepřátelé tady proti vám jsou. Že prostě, když se tady na normál smíříte s tím, že pijete nějaké lahvičky a že tady jsou docela nepříjemný monstra, nemůžete použít ty svý creepy, tak prostě to tak je, no. A hlavně je to na normál, takže i tím normálním útokem, běžným, standardním, prostě nějak plácáte postupně. A je to sice takový nepříjemný a není to úplně standardní, řekněme, ale co už se dá dělat, no. Musíme se s tím nějak smířit. Tady bohužel teda unika, to vypadá. A nebo jo, šampion. No, vidíte, že ty charged bolty mi právě nakládají hrozně moc velký damage. Což je ten největší problém těch skarabů. Tak, nevadí. Nabral jsem to zpátky. Samozřejmě používám amplify damage, abych si vylepšil ten damage output, abych měl větší pravděpodobnost, že ho zabiju na míně ran, než reálně potřebuju. A tady vidíte ten problém vlastně s tou umělou inteligencí, že on se zasekne někde úplně daleko od vás. A nemůžete s ním nic moc dělat. Co byste tady teoreticky ještě mohli používat místo amplify damage, tak je právě ta Iron Maiden proti ním. Že oni do vás vlastně hryzají, tak oni se o vás zabijou. Takže to je taky možnost, tam záleží čistě jenom jakou máte zbraň a jaký chcete zvolit postup. Vlastně. Vles si do toho, vem si standard a výborně. Level 2, super, jedno patro už máme teda za sebou, pleť pámbu. Kdyby ještě ten layout té mapy jako vybízel trošičku k rychlejšímu pohybu, tak by to bylo taky dobrý. Bohužel. Pojďme tak na kukačku jsem se podíval, jestli tady náhodou nebude vstup do třetího patra. A skarabové. Naštěstí mám sebou toho mercenaryho zatím. Tady na kraji, takže ho tam nechám to takhle vytankovat. Extra strong, no. Pojď pámů za ty dary. Tak. Škoda. Vstup do třetího patra to bejt moh, no. Tak, level. Super. Já dám teda všechno, teďka budu muset asi dávat do síly. Že si nejsem jistý, jak to bude vycházet. A samozřejmě, jak jsem říkal, tak teďka na jednom levelu zoubky. A na příštím levelu Corpse Explosion. Tady zase nic, ok. Mám docela poměrně teda smůlu teda na to, ale se nedá nic dělat. Vidíte, že ten merk na normál na to bohatě stačí. Že opravdu jako není problém. Není problém jakoby v síle těch nepřátel, ale problém prostě u těch samonů je to, že prostě je nemáte jak využít tady, no. A hlavně u toho mercenaryho potom je samozřejmě ten největší problém v tom, že se zkrátka zapomene někde za váma a donutit ho k nějaký akci je to je vždycky na dlouhý lokty. Co? Asi ne, co? Proč mě to nepřekvapuje? Takže zase, a to ještě navíc jako, jsem zase poctivě přeběhl přes celou mapu, jo, takže. Mít trochu větší štěstí, no. Tak, šup. Je.
Je docela dobrý, že těma kletbama si můžete vlastně i rozsvěcet. Což je docela dobrý. Vlastně takový způsob, jak to vlastně dělat, k čemu to používat, jsem ukazoval v průchodu za toho Fire Druida, že když máte hodně tmavou mapu a nejste si jistý, co vás tam čeká, tak můžete vlastně využít těch plošných kouzel, který mají nějaký jako vizuální efekt, že se rozsvítí na chviličku to prostředí, tak to můžete vlastně využít k tomu, že si takhle rozsvítíte. Tak já hlavně potřebuju dobrý místo, mám. Děkuju. Je potřeba ho správně motivovat těma dobrýma řečma, takže říct prostě ano, jo, super práce, good job, děkuju, přijďte zas. A stejně bych, no tak já už teďka půjdu stejně do města, tak je to asi jedno. A přemýšlel jsem ještě nad tím, že bych, přemýšlel jsem ještě, že bych teďka to vzal rovnou do města pro předměty a vrátil se sem. Ale asi to není úplně nutný. Stejně do toho města za pár vteřin půjdu, tak jestli tady mám vypít kvůli tomu jednu lahvičku nebo dvě navíc, to už je asi v celku jedno. Já se musím připravit na to, že ten merk asi umře. Když já nechci zabít toho unikátního červa. Důvod je jasný, že prostě zbytečně moc poison damage vlastně, který by vám tím dal. Tak, počkáme si na mušky, až přiletí, on to tady takhle krásně upíchá. A teď už můžu jít dovnitř. Samozřejmě, no hurá, tak, je tam, no ale ono to půjde. Akorát to teď asi nestihne přežít, než doběhnu k faře. To je největší problém. S mercenarym, no tak jsem to nakonec stihnul. Že mercenary vám může umřít i ve městě, když má na sobě jed. Tak vy když nestihnete doběhnout za tím léčitelem, tak jeho ten jed dokáže i ve městě zabít. A jako je smutný příběh, no. Tak. Stealth, jak jinak. A to hledáme jemu. Asi jo. 55, to už celku je jedno. Tak jedno. Dvě brnění. Vydělat na tom nějaký lováky. A pohoda. Tak, no a samozřejmě čekám na další level, tady to už můžu zahodit, protože mám u sebe lepší item. A tady čekáme teda 18 tady, a pak teda až ta 20 a 21, no. Tak uvidíme, jak to půjde. Akorát se obávám, že na té 20 teda 80 sílu fakt mít nebudu. Otázka je, jestli něco tady nepřidává sílu, asi ne. To bude možná problém. Uvidíme, jestli nepřidává třeba pasivně. Tak. Každopádně tohle máme za sebou a Kai nám řekl, že se musíme vydat do Lost City, takže už můžu vyvolat aspoň golema. Tak. A je to. Můžeme běžet. Máme, co potřebujeme.
No, teď jste viděli vlastně ten v uvozovkách trik, kdy ten creep se za váma teleportuje. Akorát většinou to úplně nestihnete, protože je to jakoby na velkou vzdálenost, že se vám to aktivně většinou nepodaří použít. To bude trochu otravný, že jak máte málo rezistů ještě v této fázi hry, tak se vám většinou stane, že vás tohleto jako dost pohryže. Ten jejich je, tohle to se nedá nic dělat. Pokud se tady chcete nějak víc teda zdržovat samozřejmě, pokud to nechcete proběhnout. Což bych teoreticky jako mohl, něco mě tam dávalo docela čočku, nevím co. Já potřebuju najít hlavně ten vstup do Claw Viper Temple. A teď je otázka, jestli není vstup tady dole. A nebo je... Elder. Výborně. Jedem hoši. Šup. Tak, děkuji. Link, jasně, nic zajímavého. Že ten průchod může být ještě tady v horním patře a tady na kraji. Hele, super čestka. Tady to poznáte zase, to je jedna z těch mála lokací, ve kterých víte, že se nachází super čestka. Protože to na mapě poznáte, je to takhle jako velký náměstíčko nebo taková velká budova, která jak je zbořená, tak to vytvořilo vlastně takový náměstí. A když to oběhnete tady ze zádu, tak je to tady probouraný ta zeď. Můžete naběhnout dovnitř a tady nahoře je vždycky čestka, která je super čest. Tak šup. Tadá. Něco antidot. Asi nevyužijem. Je to teda hodně nepříjemných nepřátel, takových jako potravný. A jak vidíte, tak vstup je tady, přesně jak jsem říkal. Takže není potřeba tam hledat waypoint, cokoliv, protože z Valley of Snakes už zpátky nepůjdete do Lost City, hlavně na normál. Takže už normálně jdete dál, abyste se tam zbytečně nezdržovali. Akorát tady prostě ten stejný problém, no, zase ti oživovači prostě musíte je nějak zaměstnat ideálně, pokud to lze. Snakeové jsou úplně v pohodě, ty jak jsou slabí, tak vám sice dokážou zabít třeba nějaký kostlice, ale ty můžete oživit vlastně okamžitě obratem zase zpátky. Takže tady proti těm snakeům v pohodě. Jedině potom Funkskin jako dole v tom druhém patře bývá trochu nepříjemný. Tady vlastně jim moc ani nepomáhá to, jak oni na vás naletí, tak teda aspoň se snaží. Tak oni naletí vlastně na jednoho kostlivce a tím, jak se zamknou v té animaci, tak to naopak vlastně poskytuje výhodu vám a těm ostatním kostlivcům, který získají ten čas je právě zabít. Takže to je vlastně takový vlastně zvláštní paradox u těch Viperů, že vám tím svým naskakováním poskytnou výhodu, místo toho, aby tím byli nějak nebezpeční. Takže docela vlastně vtipný a tady vidíte vlastně, v čem jsou potom ty jednotlivý drobný rozdíly mezi těma buildama. A v čem dokážou tyhle ty některé věci fakt jako výrazně pomoct. Ježiš, to jsem nemusel. Tak tam teda vlíz dovnitř, no a tak už. Když už tady jsem. Tak. Že tady to není. OK.
Takže easy, jak jsem říkal, easy build, jednoduchý, stojíte vzadu, jste úplně mimo nebezpečí. Další vlastně, kde je trošičku problém, kde to pro vás může být relativně dost nebezpečný, tak je samozřejmě Duriel. Ale vy ty bossy vlastně můžete zabíjet přes ten Iron Maiden a Golema, takže dokud máte dost many, tak zase můžete stát mimo dosah bezpečí a on se ten vlastně unikát zabije, nebo ten boss, tak se vlastně zabije ve výsledku sám, takže je docela vtipný, no. Dobrý je, že teďka ten damage těch koster vlastně kombinovaný stačí na to, aby hodně rychle vyklírovali ty kostlivce těch nepřátel a zabili potom ty guardiany. Pokud teda ten guardian nestojí v nějakým takhle blbým místě, to je jenom spíš otázka štěstí. Ale jinak vidíte, úplná pohoda. Samozřejmě se pokusím trochu pomoct, tím je zaměstnám. Samozřejmě vidíte, ten jet je ohromný problém pro mě teďka. Mě jet nezabije, to je velká výhoda. Mám tady dokonce i antidote potion pro jistotu. Jsem si ho vypil. Někde jsem tam viděl na cestě ležet ještě jeden. Akorát jsem ho zapomněl sebrat, nebo ne zapomněl, ale nemyslel jsem na to, tak jsem ho nesebral. Možná trochu problém. To je tak, když na vás foukne ten Guardian. Oni ty Guardiani mají právě strašně velký poison damage. Takže bacha na to, abyste se zbytečně nevystavovali riziku. Tak, Claw Viper 2. Tady můžete mít takový problém, když je tady hodně právě monster takhle, který to tankujou. Že ten Funk Skin potom dostane čas, jak je extra fast, tak dostane čas vlastně vám ty kostry, případně i toho mercenaryho zabít. Tak si na to musíte dát pozor, aby se vám to nestalo, protože potom to musíte udělat vlastně stejně jako ty standardní bossy, že prostě kouzlíte Iron Maiden. A doufáte, že se to nějak prostě zabije samo. No, tady vidíte, jak Funk Skin je strašně slabý, takže když mu ten prostor nedáte, tak je to zase strašně easy. Ono, obecně jako je vlastně docela takový jako paradoxní, že hra nazývá tuhletu obtížnost normál. Já si myslím, že to moc normál není. Tohle je spíš opravdu jako easy. Tak tohle nechcem, mana nic, life nic. Tak. Takže pohoda. Tak. Máme, pro co jsme přišli. Pokračujeme dál. Drogouš byla mohl mít, tak já se podívám. U Fary jsem se mohl podívat na ten shield už. Ne ani tak pro sebe, protože Ancient Pledge mám v inventáři připravený, ale pro jiný postavy, že bych to potom mohl dát vlastně tý mule, aby to tam nosila u sebe, ale ponosil teda, protože já používám Barbary, ale nevadí. To asi jako je pravda, že to můžete udělat s každou postavou. Že se tam nějak nepotřebujete tím zdržovat vysloveně. To jenom spíš ze začátku, když to je jedna z těch vašich prvních postav, tak samozřejmě je potřeba ty předměty někde nabrat postupně. Takže tam jako je nutný se tomu nějak jako věnovat aspoň trochu. Ale ve chvíli, kdy to párkrát takhle zopakujete, tak už jste potom v pohodě. Tak, tady maličko nepříjemnost. Cold damage v jejich případě. Ale v pohodě. Tak, tady si musíme dát taková pozor na toho unikáta. Tady téměř vždycky nějaký unikát nebo šampioni jsou.
Tady je blbý to, že vlastně se vám může stát, že se to takhle zamkne právě mezi dveřma. Dva levely, no to 80 mít rozhodně nebudu. Každopádně Corpse Explosion. A... chci si tam nechat všechno, no chci. Zoubky používat nebudu. Tak, ukážem si potom i Corpse Explosion někde teda. Ale antidotku si vezmem. Co vy můžete vlastně kouzlit jak prokletí, tak potom ten Corpse Explosion. Tak jsme si ho mohli ukázat. A ten udělá to, že vlastně ta mrtvola takhle vybuchne. Kdo jste pozorní a dívali jste se na mý předchozí průchody, tak vlastně už víte, jak Corpse Explosion funguje. Díky tomu, že znáte Nilataka, který právě ten Corpse Explosion používá proti vám. Akorát možná bych to nějak přeházel, počkat. Potřebuju tohle. Počkejte, já to potřebuju teďka namixovat tak, abych to, co používám standardně, měl na začátku fronty a to, co nepoužívám, tak na konci. Takže standardně Amplify Damage je nejdůležitější. Pak bude Corpse Explosion. Pak bude Race Skeleton. Pak bude ta Iron Maiden a pak bude ten Clay Golem. Tak. Jo, tady jde o to, abyste to měli blízko sebe, ty skilly, buď to můžete mít na quickcastu, který jsem ukazoval, že to používáte standardně F, nebo si přebindujete klávesnici. A... takže chcete mít vlastně Amplify Damage na jednom tlačítku a na vedlejším tlačítku chcete mít hnedka Corpse Explosion, abyste takhle mohli používat Corpse Explosion. Já ho teďka používat ještě tolik nebudu, jenom výjimečně, samozřejmě, že bude potřeba proti unikátům a podobně. Tak to pak jo, ale nějak výrazně ho zatím nepotřebuju. Tím, že kostlivci nějak ve velkém neumírají. Pěkno, tak. No, takže ty větší monstra takhle já můžu právě tím Corpse Explosion zavíc relativně snadno. Potom samozřejmě ten Corpse Explosion používáte už pravidelně, protože ty kostlivci, jednak jich máte hodně, jedna věc. A druhá věc, která je mnohem důležitější, že vlastně jsou schopni přežít tu vlnu náporu a ve chvíli, kdy zabijete jednoho jediného nepřítele, tak máte v podstatě vyhráno. Tady zase podobný problém, jako je Maggot Lair. Tady ale většinou se vedle sebe vejdou aspoň dva ty kostlivci. A Merk teda, když máte trochu štěstí. A hlavně je super, že vlastně Corpse Explosion je pro vás takový první důležitý plošný kouzlo. Už padají greater, jo. Tak, pokud byste teda měli nějaký extra problémy, což vidíte, že byste asi mít jako neměli, jo. Ale pokud máte extra problémy vlastně tady na té lokaci, tak zase můžete využít ten stejný trik, kterýho jsem využil vlastně už předtím v Maggot Lair. To znamená, že dáte unsummon a zkusíte to dát jakoby solo. Jo, jenom s mercenarym, protože ten Merk v tuhletu chvíli bude mít mnohem lepší damage než nějaký kostlivci. Když
ještě jeden level by byl fajn, abych měl... Abych měl možnost ještě toho lepšího štítu, i když to není štít, to je teda trofej. Tak, zemře jeden, zemřou ostatní. Jo, tady vidíte, že ta Corpse Explosion v tuhle chvíli pro mě je ještě pořád strašně drahý skill zbytečně. Ale už teďka je tam vidět ten potenciál, jo, takže k tomu se samozřejmě časem dostanete. Zemře jeden nepřítel, okamžitě můžete zakouzlit Corpse Explosion a tím vyřešit ty okolo něj. S dalším přibývajícím levelem toho Corpse Explosion pak přichází na řadu to, že to má větší area, že jste schopni zabít těch monster takhle víc. Což jste ostatně teďka viděli, to jsem vlastně zabil. Já si stoupnu takhle do rožku. Jediný, na co musíte myslet, a je to trochu nepříjemný, a souvisí to teda s Corpse Explosionem, že vy když ho použijete, ten Corpse Explosion, tak ta mrtvola zmizí a nelze ji použít. Takže bacha na to, si tím vlastně takhle můžete trošičku zbytečně vlastně zničit svůj zdroj zranění, který dostáváte. Ale většinou se to vyplatí mnohonásobně víc použít Corpse Explosion na jednu mrtvolu. Šup. Tady to vidíte proč. No, protože tím Corpse Explosionem, tím výbuchem, pokud jste trochu šikovný, zručný, tak se vám většinou se vám tím Corpse Explosionem podaří zabít nějaký další nepřátelé okolo a tím si vlastně vytvoříte nový mrtvoly, takže pak je otázka vlastně, z jakého úhlu pohledu to berete. Tak, šup. Musím snadno zbavit. Tady ty teleporty, když je něco u teleportu, tak je to skvělý. Tak. Tak, vyřešeno. Jo, takže jo, pokud můžete utratit. Takže tady ty teleporty vlastně fungují úplně stejně jako klasický teleport. To znamená, že se v tu chvíli za váma teleportují úplně všechny ty creepy. Proto je to vlastně tak silný. A proto je potom i Enigma, potažmo jakýkoliv teleport na vás, tak je potom tak strašně silný. Protože vy vlastně takhle sebou nesete zdroj toho damage, který už tak je dost velký a je koncentrovaný ten damage, to je důležitý právě na tom. Ale hlavně zase, mercenary zůstane naživu, prostě je to k nezaplacení. No. Tak, řešeno. Tady akorát chybka teda v té umělé inteligenci, že za mnou neběžej. Nevadí, stane se. No ale pohodička, je to takový jako... Mně se to jako strašně líbí ten build v tom, že opravdu jako nemusíte hnout brvou. A udělá to za vás vlastně všechno, můžete projít celou hru. Myslím si, že nenarazíte na nějaký větší problém, protože monstra po mapě jsou většinou šikovně namixovaný, takže i když najdete monstra, který jsou imunní vůči physical útoku, tak vy buď máte sami nějakou porci elementálního damage, anebo, co je důležitější, tak máte právě tu Corpse Explosion. Tam trošičku problém je v tom, že Corpse Explosion dává fire damage, jestli se nepletu. Ne, dává fyzický, ale je to fire,
fire skill. Nejsem si jistý, jestli nějaká porce toho damage není fire. Ale tady je corpse life, takže asi to vypadá, že to bude fyzický damage. Což by teoreticky problém být potom mohl. Nejsem si právě úplně jistý, abych vám úplně nelhal. Ale by se vyplatilo mít ten teleport, no. A nebo zle, Corpse Explosion. Aspoň k něčemu to je. Tak, že takhle můžete udělat vlastně ten trik, že jich zaběhne do místnosti s váma trochu víc. Tak. A, výborně, Kite Shield. Ten si tady nechám, tři díry, takže Ancient Pledge. Když máte trochu štěstí, jak jste viděli, tak najdete base pro Ancient Pledge sami. Já se s nima nechci nějak zbytečně babrat. Takhle. Čím víc jich na místě je, na těch mrtvolách, tak tím pravděpodobnější je, že vám bude stačit jenom párkrát Corpse Explosion a budete mít postaráno. Proto jsem si ho bral, protože jsem cítil, že můžou nastat takovýhle potíže, kdy ta Corpse Explosion skutečně bude potřeba. Akorát je to teda dost drahý kouzlo, takže tam jedině jako na manu, takže aspoň teda teďka na tom začátku musím počítat s tím, že to nemůžu úplně nějak kontinuálně kouzlit, ale už jsem to říkal, je tam vidět minimálně ten potenciál v tom použití. Šup, šup, vyřešeno. Já. O, ve chvíli, kdy budu mít ten spirit, tak... OK. Ve chvíli, kdy budu mít ten spirit, tak jsem v pohodě. OK. Takže tu jáhvičky vyndat, anebo strčit do toho. Šup, šup. Materiál úplně nevadí, protože bych to dal samozřejmě jemu. Dobré. Bohužel teda ani na druhý pokus jsem nenašel správnou cestu. Teď se přesně využil ten trik vlastně s tím teleportem. Překvapivě to nebylo ani daleko. No a jaký jste byli, ghoulové? Dokonce tři se vejdou, takhle jako shaderem. To je zajímavý. No, tak ani tady není. Kde to bude ještě trochu snazší.
tady teoreticky, tady je nepříjemný právě to, když se zaseknete na schodech. Oni jak se zapomenou za váma, klepot, jakoby patro, o patro níž, tak to ještě tolik nevadí, oni pak jako vyběhnou za váma, ale problém je, když se zaseknete na spodek, respektive když vás tam někdo zasekne. Protože se vám pak snadno stane, že oni za váma už potom nejdou. Výborně, level. Všechno posíly. A samozřejmě ten summoning. No. 6 kostlivců, výborně. Tak. Kostlivec navíc. No, tady vidíte ten nesmysl vlastně, že ta umělá inteligence prostě nefunguje tak, jak by měla. Se ho teda nic dělat. Ani tady to není dokonalý právě v tom. A chce to být trpělivý, no. Já, mě tohle to třeba úplně nevadí. Jde o to, když je to prostě chyba, která souvisí třeba s nějak s kódem hry, která... tohle je přesně ta situace. Problém jakoby s kódováním hry, který pak zapříčiní, že nemůžete úplně jako pohodlně pokračovat dál. A tím pohodlně nechci říct, jako že byste to měli nějak zbytečně jednoduchý a usnadněný něčím, ale zkrátka, že to pak není přirozený proces, jako přirozený pohyb. No, pokud máte potom možnost nějak jako třeba počkat, nějak to jako postupně uplácat, tak to prostě jde a souvisí to jenom s tím, že máte buď slabou postavu, nebo takovej build, u kterého to zkrátka jinak nejde udělat. A to je věc, která mě osobně třeba vůbec nevadí, že tak je. Co mě prostě vadí, je když jsou tady game changing problémy, který vám zapříčiní, že se někde zbytečně zaseknete a nemůžete to obejít. No, samozřejmě perfektním a zcela očividným příkladem jsou ty imunity, který zkrátka vy nemůžete obejít. Jakoby předmětama, nemyslím tím obejít jako fyzicky. To je právě jedna z těch taktik, se kterýma, který na to právě používáte, takže to jenom bylo jasné. Bohužel musím asi pomoct trošku já. Naběhnout co nejdál, aby jsme na sebe nalákali ty creepy. Zbytek se teleportoval. Můžeme normálně běžet dál. A vypadá to, že jsem běžel správně, výjimečně. Je to tak. A zase tady je super, že vy toho summonera můžete úplně snadno zdržet, nalákat. Pak to tam nějak proběhnout a dát to buď přes tu Corpse Explosion, a nebo tam naběhnout, no ale problém je v tom, že oni jsou úplně blbí. Chci zabít aspoň toho jednoho ghoula. Se dalo čekat, že umře. A... Tak. No, to je přesně to, čeho jsem se tady obával a stalo se to. To souvisí právě s tím, jak je to tady koncipovaný. Ještě dolema teda. Nějak je takhle vylákat ven. Se mi nic jiného nezbyde. Kostlivec.
má někdo plošný ty kouzla. Ne. Ach jo. Proč? Proč oni musí být tak strašně hloupí? No, pojď blíž ke mně. No. Tady, tady, máš cíl. Tak nic no. Tak jsem to zkusil no. Dobře, tak ne. Tak. Tak. Ale já už uplácám. Hele. Dělám to. Tak. Zabije se o něj nebo ne? Plácáme ho takhle. Je to prostě nesmysl, ale je to tak. No, takže. A tohle nesouviselo právě s tím, že by ten summoner byl nějak nebezpečný nebo silný. On samozřejmě silný je tím, že těma kouzlama vlastně vám dokáže vyklírovat víc těch summonů. To je právě věc, kterou jsem zmiňoval v souvislosti s těma plošnýma kouzlama a útokama. Že ano, tam je pravda, že to je problém, ale mnohem větší problém tam vlastně byl vlastně fakt, že byl na schodech. Což je smutný. Okay. Asi ty základní čármy tady zatím nechám, pak bych je časem vyházel nějak. Tak. Tohle si vyhodím tady. Pokud můžu, tak se podívám, co je teďka dobrý. 13 až 15, nic. Takže tohle je lepší. Tak. Tohle můžeme klidně prodat, to nemá smysl, to není zase tak dobrý předmět. Teď teda. Los Runos tady nějaký. Tak. Zmanagovat ten inventář. Tak, máme v ruce konečně fetiš. Trofej. No, byste se mohli podívat. Takhle krásnou takovou hlavičku. Tak. Tím pádem můžeme prodat shield. Výborně. No a teďka teda dva levely ještě a budeme mít konečně ten tanceret, ale k tomu se teďka asi úplně nedostanu. Já to nechci riskovat. Tak, takže takhle. Questlock vidíte v pořádku. A šipky dolů. Šipky dolů, co všechno mi to vlastně přidalo? Faster hit recovery v block rate, increased chance of block, jedna síla, nějaký lightning resisty. V zásadě nic moc zajímavého, zvláštního, ale jako to je. Konečně s tou vylepšenou grafikou to vypadá parádně. To je aspoň něco. A tady zase ten postup je stejný, trošičku opatrně tady vlíst. Najít nějaký první monstrum, který zabijem. OK, tak skrabové nejsou úplně dobrý, ale... Tak. 6. A you're good to go. Tak. A samozřejmě v těchto těch otevřených prostorách, když jsou potom ty monstra hodně u sebe, tak vám nic nebrání kouzlit ten Corpse Explosion, protože spoustu těch monster tak zabijete na jednu ránu. Což vám ten život dost usnadní. A tam už pak čistě záleží na vás, jaký zvolíte herní styl, jestli rychlejší, pomalejší, lahvičky pít, nepít. To už je pak hodně na vás.
že to je na sebe vlastně takhle naláká. A přes tu Corpse Explosion to tady potom řešit. Řešit takhle vlastně, to kouzlíte kontinuálně. Jo, že tady vidíte, pokud máte dost many, tak ten Corpse Explosion to dokáže vyčistit strašně rychle. Tak se rozhodně nechci. Tak, smajlík, tam nechcem. Tak, vyřešeno. Lahnička. Kolečko ne, dobrá. A samozřejmě potom na Nightmare už to nemáte tak snadný s tímhletím, ale ta pokud jako dobře investujete ty bodíky, tak ta Corpse Explosion pak je natolik silná, že to dokáže takhle vyklírovat poměrně rychle. Jak jste to třeba viděli, taková názorná ukázka, řekněme. Akorát prostě je to žrout many, což mimochodem nevím proč. Neviděl jsem na začátku hry náhodou i manu? Teď tak nad tím jenom uvažuji, přemýšlím, jestli jsem náhodou už na začátku hry neviděl i manu. Že by to nějaká z těch kláves vypínala omylem. Ne. A šipky dolů. Tak to je divný. Já nemám manu. Jdu se do města potom. A nebo když budu mít trochu štěstí, tak najít mana lahvičky. Ale asi nebude tak jednoduchý. No dobře, no, já se zajdu do toho města pro ty poušny teda. Tak mám prach. Brašule nemáme. Clay Golem a Weaken. No. A jako... Je fakt, že na blízko útočím už jako minimálně. To by mohlo pomoct. Tak, mana. Zbývající co jde, tak koupit mana lahvičky. No a teďka vlastně mám golema, tak si vlastně mohl vykouzlit novýho. Teď mám vlastně golema o dva levely vejš, což je docela dobrý. Life 287. Vidíte, že v tuhle chvíli je golem silnější, no ne silnější, to je blbý slovo, ale má zkrátka víc životů, než mám já, takže teď už je z něj docela dobrý tank, na těch dalších dvou levelech. Je vidět, že to pomůže, no, ale taky je vidět, že tady... Oni vlastně, jak jsou ti Apparition taky undead, tak ti Unravelerové je oživujou. Kde budou další, samozřejmě. Naštěstí těch skeletonů a všeho je tady tolik, že se většinou nějaký z nich odpoutá a snaží se vypořádat s těma monstrama. Což je dobrý, ale... Tak, jsem musel vyklírovat takhle. Teď jinak asi neměl moc možnost. Ale, zabij toho. Tady toho, no, hurá, tady. Teď sem, pojďte. Ne, kašlete na ducha, ale potřebuju vás, no. Aspoň někdo. No, to je tak jediný problém, který tady s tím prostě máte, že ta umělá inteligence je hloupá a ona neví, jak fungují nepřátelé mechanicky, takže člověk jim to nemůže mít úplně za zlý, ale je to takový otravný občas, no.
čím rychleji vlastně dokážete klírovat ty nepřátelé, tak tím pravděpodobnější je, že oni pak naběhnou na to monstrum, na který potřebujete, aby naběhli, takže jak říkám, je otázka, z jakého úhlu pohledu to prostě berete. Takže stačí skutečně jenom pár ran a je to toho. Tady jsem asi úplně nemusel běžet. To nejde dál. Na to kašlu a... Co jednoho? O jednoho kostlivce jsme přišli. Tady to bude muset udělat přes Corpse Explosion. Vyklírovat to takhle. To jinak prostě nejde, jste se zbavili toho Unravelera. Zkrátka musíte udělat takhle. Zase je to nějaká investice many, ale rozhodně lepší takhle jednorázová investice many, než se tady s nima plácat další půl hodinu, takže... No, zase stejný princip, stačí, aby zemřel jeden, pak už to vyklírujete. Nebylo by úplně špatný získat ještě jeden level. Teďka přemýšlím, jestli na to tady budou zkušenosti, ale asi by mohly být. Vidíme. Ještě tak bych se teoreticky mohl vrátit ještě zpátky do Canyon of Magi. To je kanion plný magi. Dole, super. Ještě teoreticky byste to mohli hrát trošičku jinak, místo Corpse Explosion. Jak už jsem mluvil o té variabilitě vlastně toho buildu, tak vlastně vy nemusíte používat jenom Corpse Explosion. Ale můžete používat i Bone Spear. Ten je trošičku přímočařejší, má krásný velký magický damage. Takže i ten se dá používat. Akorát záleží jakoby na té situaci. Že Corpse Explosion má ten plošný damage, který je ve výsledku trošičku, bych řekl, efektivnější než ten damage toho Bonespear. Takže já si myslím, že jako Corpse Explosion je lepší. Akorát situačně prostě v některých chvílích je lepší Bonespear. Třeba v Maggot Lair určitě by byl lepší asi Bonespear, protože můžete na poměrně velkou dálku vyčistit celou tu chodbu od těch skarabů. Na normál obtížnost to ještě nemá nějaký velký vliv a většinou se tam tou dobou ještě jako nedostanete. Tak už jsme tady, jo. Tak asi jako zabijem Duriel, ano, co se dá dělat. Já si zajdu teda ještě do města koupit pár lahviček. Takže na normál to ještě není úplně takový, jako že... Jo, že byste to fakt jako potřebovali, nebo že by to bylo použitelný. Ale potom na Nightmare, vzhledem k tomu, že Bonespear je magický damage, tak právě by to mohlo trošičku pomoct vám. Takže je otázka, tam je prostě jenom otázka, jak to berete, no. Tak, nemůžeme asi penízky si vezmem, protože si potřebuju koupit pár lahviček. Tohle asi... Takhle a...
9. Vrátit peníze do bedny. A we are good to go. Takže takhle. Už máme volno. Každopádně mapu vypínám, vypít lahvičky, připravit si skilly. Takže budu točit teďka vlastně Golem a Iron Maiden. Tak, vypiju lahvičky já. 4 lahvičky dám i jemu, aby jsme měli ty rezisty. Tak, první takhle. Hodit na něj Iron Maiden. A teď už jenom čekat, až se zabije. Dokázali teda přežít oba dva. Tak super, zabil se, jak vidíte, snadný. Ale je to, je to prostě, hele, Berserk. Je to o tom, že víte, jak vlastně funguje mechanika toho prokletí, ne prokletí, té kletby. To je právě věc, kterou hráči většinou nevědí, takže pak vlastně dělají tu chybu, že nemají ty správné skilly, které by potřebovali na to, aby ho snadno zabili. Takže easy. To je jedna věc. Druhá věc ještě, když mluvím o kletbách, je důležitý uvědomit si, že monstrum na sobě, včetně vás, může mít jenom jedno jediné prokletí. Teda jednu jedinou kletbu. Já furt říkám prokletí, ale prokletí je právě ten Amplified Image. Takže na to taky je potřeba myslet. A tady asi nic zajímavého. Fary to prodáme. A tady možná vyměnit Golem Mastery plus 1, výborně. OK, 5 life, jasně. Nic moc mi to teda zajímavého, hlavně defense mi to nepřidá, ale to mě v tuhletu chvíli asi nějak úplně netrápí. Ta jedna Golem Mastery je prostě lepší. Protože my máme rádi skilly. Tak. Já ještě jsem chtěl podat. A to už je jedno. Tak. No, takže Duriel. Easy money. Sami jste to viděli, že to není nic těžkýho. Akorát, znovu to budu opakovat, hrozně záleží na tom, jaký zvolíte skilly. Pokud nevíte, jak funguje kletba Iron Maiden hlavně, tak máte problém. Protože ta představa, že bych tu Iron Maiden tady neměl, tak jste v podstatě na stejném místě jako ostatní charaktery. Tak, klapka, druhý akt máme za sebou, přátelé. Takže zase nic moc složitýho, nic moc těžkýho. Ve nějakém větším nebezpečí, no asi jednou jsem tam jako trochu bych řekl zaváhal, ale to bylo spojený spíš s tím, co jsem tam potkal a kde jsem to tam potkal. Asi takhle, i když boty já vlastně nevyužiju. Přemýšlím, já budu mít ten tancred set, takže takhle. Tím pádem přijdu o Eye of Etlich. No uvidíme, budeme to muset zkusit nějak namixovat. Uvidíme příští level, jo, příští level, což je poměrně brzy. Nicméně, akt druhej máme za sebou. Jdeme do třetího. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil, taky doufám, že se velmi brzy zase uvidíme u dalšího dílu. Pokusím se to natočit teďka nějak v rychlém sledu za sebou. Takže pro vás na vaší straně uběhly pravděpodobně 2 dny, na mý straně pravděpodobně jenom několik málo minut.
protože si hodím jenom krátkou pauzu a půjdu v podstatě natáčet další díl, tak abych měl předpřipravený díly i do budoucna, abych mohl mixovat potom ten video obsah právě Europa Universalis, která vyjde, který se pak budu chtít věnovat víc, tak abych měl ten čas právě, tak si takhle teďka předtáčím docela dost videí. Takže jestli vám na vaše dotazy odpovím potom třeba až za další 4-5 dílů videí, tak to tak asi pravděpodobně bude, za to se možná trochu omlouvám, ale samozřejmě pokud ty dotazy nebudou nějak jako obšírný, tak vám samozřejmě odpovím normálně standardně do komentářů. Takže nebojte se psát do komentářů veškerý dotazy, přání, tipy, triky, které vás napadají směrem k tomu hraní nejenom tady u Summonera, ale samozřejmě i u jiných postav případně. A uvidíme, jak to půjde dál. Takže vám ještě jednou děkuji za pozornost, přeju vám hezký zbytek dne, týdne, ať už koukáte kdykoliv, nezapomeňte někomu říct, že ho máte rádi a brzy zase na viděnou u Diabla 2 Resurrected. Tak ahoj.